Jmenuji se Markéta Kurovská a na novorozeneckém oddělení v Karviné Ráji pracuji jako staniční sestra a zároveň jako laktační poradkyně. S miminky pracuji již 22 let a práce s nimi mě stále baví. Mám ráda mladé lidi a kontakt s nimi. Proto jsem se rozhodla spoluvytvářet a vést předporodní kurzy, kde je učím o kojení a o péči o miminko. S manželem jsme spolu od 17 a pořád nám to klape. Máme spolu 3 bezva kluky, se kterými rádi trávíme náš volný čas. Máme rádi všechno, u čeho je veselo, máme velkou rodinu a spoustu přátel. Relaxujeme v přírodě, na horách, rádi pečujeme o náš dům a o zahradu. Nominace na sestru sympatie si velmi vážím. Je to pro mě příležitost ukázat, že v Karviné žijí mladí, kreativní, sportovně a kulturně nadaní lidé, pro které je důležité zachovat a rozvíjet dětské lékařství a porodnictví.